Teherán, 30. listopadu 1943. Pánové, rád bych sdělil maršálu Stalinovi zprávu, která je pro něho příjemná. Dnes totiž Spojené štáby za účasti britského premiéra a amerického prezidenta rozhodli otevřít druhou frontu v severní Francii v květnu 1944. Já jsem velmi rád, že jste se rozhodli. A za sebe bych chtěl říci pánům Rooseveltovi a Churchillovi, že současně s vaším výsadkem ve Francii ruská vojska zasadí Němcům těžký úder. Na vítězství. To our victory. Na vítězství. Ankara, 15. prosince 1943. Prosím, pane velvyslanče, protokoly Teheránské konference. Předseda vlády jeho veličenstva žádal, abych vám ústně sdělil, že se vám tato informace může hodit v souvislosti s jednáním o vstupu Turecka do války. Prezident Inani se již to ustaví kladně. Předseda vlády žádal, abych vám sdělil, aby prezident Inani příliš nespěchal. Jestli jsem předsedovi vlády správně porozuměl, může se nám milionová turecká armáda hodit, až se Rusové budou blížit k Balkánu. Pojďme na večeři. Eliasi, vrátím se za 2 hodiny. Berlín, Říšské kancléřství, 6. ledna 1944. Kde jste vzal ty dokumenty? Lokaj anglického velvyslance v Ankaře je náš agent. Agent von Papena. A já von Papenovi nevěřím. Můj vůdce, v materiálech Teheránské konference jsou stanoveny termíny vylodění angloamerických vojsk v severní Francii. To znamená otevření druhé fronty. Špatně znáte Churchill. Je to starý mistr v blafování. Ty dokumenty vám schválně podvrhli.
Mám jiné zprávy, můj vůdce. Himmlere, vaše důvěřivost nestála příliš mnoho. Málem jsme ztratili Itálii. Neodhalili jsme spiknutí proti Dučemu. A těmhle falešným dokumentům nevěřím. Churchill se nikdy nerozhodne pro vylodění v Normandii. Rozhodující akcí druhé světové války byla veliká bitva u Kurska. Tady byly v létě 1943 zničeny tankové síly fašistického Německa. Zde začal ústup německé armády, armády, která zotročila Evropu. Naše vojska rozvinula velikou ofenzivu na pravobřežní Ukrajině a postupovala k státní hranici Sovětského svazu.
Ukrajinský front 29. února 1944. Velitel prvního ukrajinského frontu, generál armády Vatutin. A jak je polský? Máslo? Máslo, soudruhu generále. A maso? Maso. A chleba? Chleba, soudruhu generále. Tak vidíš, jak je to blízký jazyk, ani učit se nemusí. A jak je polský život? Žičie. Žičie. Tak přece jen se to trochu liší. Ale stejně je to podobné. Otoč to, Němci! Nikolaj Fjodorovič. To mám smůlu. Ofenzívu už zmeškám. Kdo teď převezme velení frontu? Já převzal velení, Nikolaj Fjodorovič. Tak se měj dobře. A brzy se uzdrav. Ještě se spolu sejdeme v Polsku. Žičie. Cože? Pořád je opakuje to slovo, soudruhu maršále. Žičie je život. března 1944 přešla do útoku vojska prvního ukrajinského frontu pod velením maršála Žukova, druhého ukrajinského frontu pod velením maršála Koněva a třetího ukrajinského frontu pod velením generála armády Malinovského. V průběhu zimního tažení 43. a 44. zvítězila Rudá armáda v bitvě o Dněpr a pravobřežní Ukrajinu, rozbila mohutná opevnění u Leningradu a na Krymu, prorazila německou obranu na vodních čarách jižní Bug Dněstr Prut a pokračuje v postupu za těžkých podmínek jarního tání. V celku pro nás výhodná operačně strategická situace zůstává i nadále napjatou. Odpor německých vojsk stále roste. Naše vojska jsou unavená. A nutně potřebují doplnit lidmi i technikou. Bude nutno přejít do obrany. Sešli jsme se, soudruhu Žukové, abychom hovořili jen o útoku.
nikoliv o obraně. Hovořím o obraně jako o něčem, co je nutné, soudruhu Staline. To nám bez pochyby umožní připravit se lépe k útoku. Chápeme to, soudruhu Žukové. Dnes však musíme stanovit směr hlavního úderu pro letní tažení. Poslechněme si, co řeknou velitelé frontů. Začneme od severu. Soudruhu Bagramiane. Navrhujeme zasadit úder přímo v Pobaltí a odříznout skupinu armád sever od území Německa. Je třeba, aby první pobaltský front zaútočil podél západní Dviny ve směru Polock, Dvinsk a postoupit až k Rize. A co tomu návrhu říká generální štáb? Generální štáb se domnívá, že v Pobaltí nelze dosáhnout utajení při přípravě větší útočné operace. Kromě toho má nepřítel na tomto úseku výhody manévru vedeného po vnitřních operačních čarách, po husté železniční síti a po silnicích, zatímco pro naše tanky je terén nevýhodný. Mnoho bažin a jezer. To je vážná námitka. Víme, že tankové armády na směru hlavního úderu potřebují široký prostor. Ale tak uvažují i Němci, soudruhu Staline. Nač tím narážíte? Narážím tím na německou válečnou doktrinu. Že tankových vojsk je lépe použít v rovinatém prostoru. A to samozřejmě očekávají i od nás. A co navrhujete vy? Navrhuji vést hlavní úder tam, kde nás vůbec nečekají. V bažinatých a lesnatých prostorách Bělorusy. Už Suvorov říkal, kde ani jelen neprojde, tam projde ruský voják. To není žádná procházka. To je přece moderní válka. Ale moderní válka vyžaduje překvapení, soudruhu Staline. Úder v Bělorusi podporuje i generální štáb. Jeďte do Běloruska. Prozkoumejte podmínky na místě. Soudruhu Žukové. Provedu. Jdeme! Jdeme! Všichni za mnou! Za mnou! Velitel pluku na lince. Nemohu výšinu dobít. Ještě jeden takový útok a zůstanu bez lidí. Znám rozkaz. Co? Co říkal? Před ženou to nemohu opakovat. Soudruhu kapitány, vaši ranění jsou za cestou. Tak co je, slyšíte mě? Soudruhu kapitány, dejte mi dva vojáky a já raněné odtáhnu. Nemluv, Zojo. Chceš tam taky zůstat? Jaké vojáky? Počítám s každým člověkem. Soudruhu kapitáne. V noci je odjeto. Žádám vás, aby ranění byly okamžitě odneseni. Odchod zdravotnice!
Soudru kapitáne! Co je tam? Koukněte! Ta ženská snad blázní. Po Němcích. Soudru kapitáne, dítí zasáhnem. Pust! Kapitáne, jinak jí zabijou. Velitelé, rod ke mně! Tak, chlapci, dvakrát člověk neumírá. Připravte se k útoku. Na místa! Provedu! Tak jdeme, chlapci! Komunisté! Za mnou! Za mnou! Soudru maršále, vedu průzkum bojem ve směru na Parič. Velitel 65. armády, generál plukovník Batov. Další postup byl teď zastaven silnou palbou protivníka. Prapor má silné ztráty. Zastavit postup. Provedu. Ať okamžitě zastaví postup. Pavle Ivánoviči, povězte mi, lze útočit na Pariči? Co o tom soudit? Tenhle směr je dost lákavý. Terén je suchý, nejsou tam vodní překážky, ale nepřítel není hloupý. Obsadil dominantní výšiny, vytvořil silnou, hluboce členěnou obranu. Útočit na Pariči znamená těžké ztráty. Ano, správná úvaha. Útok nebude překvapivý.
zprávy tam nás čekají. A jak to vypadá na levém křídle? Tam je pro manévrování velmi obtížný terén. Mnoho mělkých říček s širokými koryty a hluboké bažiny. Kdy jste tam byl naposledy? Dnes v noci. Je možné tam zajet? Nedoporučuji. Terén je holý. Pod palbou dělostřelectva. Radši v noci. Pojedeme hned. Pavle Ivanoviči, jakou mají Němci obranu? Tady není souvislá čára obrany, soudru maršále. Obrana je vybudována z jednotlivých opěrných bodů všude na suchých vyvýšených místech. Rozumím. Co to jíte? Druhou frontu, soudru generále. Co, cože? Ale tuhle americká konzerva, říkáme jí mezi náma druhá fronta. Otevřou jí brzo, soudru generále? Sami to nesvedete? To svedem to i sami. Ale u nás na vesnici se říká, poslední se začal prát, ale pak se první začal chlubit. A co je tohle? Ale stupačky, soudru generále. Jaké stupačky? No zlíka, abych neuváznul tady v močálu. To je nápad. Když mohou projít bažinou lidi, najdem nějaký způsob, jak přes ní dostat techniku, za to vám ručím. A projdou i tanky? Zkusíme to. To by bylo překvapeníčko pro Němce. Že je to tak, Georgi Konstantinoviči? Co? Moskva, a rozvědka potvrdila naše předpoklady. Za prvé, nepřítel nepočítá s možností našeho útoku v tomto směru. Proto tu nemá tak silnou obranu jako na jiných úsecích. Za druhé, lidé bažinami jistě projdou. A když položíme hatě, tak projde i technika. Proto navrhuji zasadit hlavní úder pravým křídlem frontu v síle 4 armád 3., 48., 65. a 28. ve směru na Bobrujsk. Tak nás přece s Žukovem táhnete do těch močálů, soudruh Rokosovský. Věru, to není lehká cesta. Ale slibuje nám úspěch. Všechno jsme promyslili, soudruhu Staline. Nezdá se mi, že jste všechno promyslili. Jděte do vedlejší místnosti. Promyslete ještě jednou váš návrh, soudruhu Rokosovský. A zatím si poslechněme soudruha Vasilevského. Jak je vám známo, pod velením soudruha Vasilevského byla provedena úspěšná operace, jíž byl osvobozen Krym. A potom soudruh Vasilevský společně s Žukovem vypracovali plán letního tažení.
Při práci na plánu letního tažení jsme, soudruhu Staline, vzali v úvahu především návrhy zde přítomných velitelů frontů. Letní tažení roku 1944 je složeno z řady velikých bojových operací na ohromném prostoru od Pobaltí až na jih Pokarpaty. Plán letního tažení počítá s tímto postupem. První úder začátkem června zasadí Leningradský a poté Karelský front směrem na Vyborg. Tyto operace mají definitivně rozbít a vyřadit z války Finsko. Přeju vám mnoho zdaru, soudruhu Mereckové. Děkuji, soudruhu Staline. Generální štáb dále navrhuje vést hlavní úder v Bělorusku. Tento směr má, soudruhu Staline, řadu významných předností. Za prvé, přes Bělorusko je to nejblíže k Berlínu. Za druhé, nám tu budou pomáhat běloruští partizáni. Jak už víte, soudruhu Staline, v Bělorusku působí 270 tisíc partizánů. A za třetí, po osvobození Běloruska, až naše vojska budou postupovat Polskem, přivítá je přátelský polský lid, který už 5 let bojuje s fašistickými okupanty. To vše jasně svědčí o správnosti naší volby. Ve směru hlavního úderu bude útočit 3. běloruský front generála Černiachovského a 1. běloruský generála Rokosovského. Navrhuji nazvat běloruskou operaci Bagration na počest našeho velkého krajana, vojevůdce, který proslavil ruské zbraně v roce 1812. Pokračujte, soudruhu Vasilevský. Po zahájení operace Bagration, až německé velení pochopí, že právě zde, v Bělorusku, jde o rozhodující střetnutí a vrhne sem svoje zálohy z jihu, udeří 1. ukrajinský front maršála Koněva ve směru na Lvov. A poté, až bude nepřítel v těch velkých bitvách definitivně poražen, můžeme klidně zaútočit na Balkáně, v Rumunsku, Bulharsku, Jugoslávii a v Maďarsku. Chcete ještě něco dodat, soudruhu Žukove? Před válkou jsem dlouho sloužil v běloruském vojenském okruhu a velmi dobře znám toto válčiště. V tomto bažinatém a lesnatém terénu nelze použít velké tankové svazy. Proto bych navrhoval nasadit do průlomu pouze samostatné tankové sbory a nepoužít 4 tankové armády, 1., 2., 3. a 4., rozložené za pravým křídlem ukrajinského frontu. Tím za prvé zmateme protivníka, protože zná rozmístění těchto armád bude očekávat hlavní úder na Ukrajině, ne v Bělorusku. Za druhé tak získáme velkou zálohu pro druhou etapu ofenzivy. A za třetí zabezpečíme tak levé křídlo útočících armád generála Rokosovského. Souhlasím. A nyní zavolejte Rokosovského.
Tak kudy tedy povedete hlavní úder, soudruhu Rokosovský? Přes Bažiny? Ano, soudruhu Staline. Směr hlavního úderu pravým křídlem na Bobrujsk. Jsem přesvědčen o správnosti tohoto rozhodnutí. Vytrvalost velitele frontu svědčí o tom, že operace je organizačně dobře připravena. Dejte mi svou mapu, soudruhu Rokosovský. Schvaluji. Června 1944 se angloamerická vojska vylodila v severní Francii. Washington. I am happy to have lived to see this day, even if it were the only. Jsem šťasten, že jsem se dožil tohoto dne. Life would still have. I kdybych již nic nedokázal, stálo za to jen pro tohle žít. There will still be many debates. Samozřejmě o druhé frontě bude ještě mnoho diskusí, ale jediné, co má význam, je skutečnost, že druhá fronta je otevřena. Do you mean? Máš na mysli diskuse s Churchillem? Proč tolik trval na vpádu na Balkán? It's this way. Chápeš, Eleonoro, chtěl si vytvořit klín do střední Evropy, aby nepustil Rusy do Rakouska a do Rumunska a dokonce, kdyby to šlo, ani ne do Maďarska. To pochopil Stalin, pochopil jsem to i já a všichni ostatní. A neměl třeba pravdu. Neměli jsme zaútočit spíše na Balkán. Ne, Eleonoro, cesta, kterou jsme zvolili, je cestou k brzkému vítězství. Ale Churchill příliš přemýšlí o tom, co bude po válce a jaká bude pak situace Anglie. Nevidím důvod riskovat životy amerických vojáků pro ochranu zájmů Anglie na evropském kontinentu. Ale přečtěte ještě jednou dnešní Stalinův telegram. Já mu dost dobře nerozumím. Letní ofenziva sovětských vojsk v souladu s dohodou na Teheránské konferenci začne v polovině června na jednom z důležitých úseků fronty. To je asijská vychytralost. Nikomu nevěří. Ani svým spojencům. Berlín, Říšské kancléřství, 12. června. Posaďte se, pánové. Co je to? Stalinův telegram Churchillovi. Odposlech rozšifrovaný tajným kódem, který nám předal náš agent v Turecku. Jeho informace o druhé frontě byla správná. Vzpomínám. Stalin píše Churchillovi, že Rusové zahájí letní ofenzívu na jednom úseku fronty. Na kterém? Keitle.
Co si o tom myslíte? Zdá se, můj vůdce, že jde o severní Ukrajinu. Je to i názor generála Modla. Ano, můj vůdce, jsem přesvědčen, že Rusové zaměří svůj hlavní úder proti skupině armád severní Ukrajina. Odtud se pokusí provít do Polska nebo se obrátit na Balkán. Souhlasíte s tím, maršále Kluge? Nevylučuji možnost útoku Rusů ani v Pobaltí, můj vůdce. Ale před mými vojsky jsou soustředěny 4 tankové armády, to je 3000 tanků. Není pochyby, že zaútočí zde. To je reálné, můj vůdce. Ruský útok je nutno očekávat především na severní Ukrajině. Na severní Ukrajině. Bělorusko. Kde je Kozlov? Jde po břehu. Halt! Parole! Můžeme jít dál, Vasilí Ivanoviči. Vpředu jsou už naši. Tajemník Minského podzemního krajského výboru strany Kozlov. Jedem. První tajemník ústředního výboru komunistické strany Běloruska, Ponomarenko. Jak jsi došel? Bez komplikací, pan Telejmone Kondratěviči. Tak začneme, soudruzi. Jsou přítomni tajemníci podzemních krajských výborů Běloruska a velitelé nejvýznamnějších svazků běloruských partizánů. Chápeme, že svolat vás nebylo jednoduché a že pro vás dostat se sem z nepřátelského týlu nebylo snadné, ale udělali jsme to. Blíží se, přátelé, dlouho očekávaný den. Rudá armáda nyní zaútočí v Bělorusku. 20. června. Dva dny před zahájením operace Bagration běloruští partizáni zaútočili na železniční komunikace nepřítele po celé délce fronty.
Třetí běloruský front 23. června. Dálkové letectvo je ve vzduchu. Dobrá. Druhá letecká armáda v pohotovosti prvního stupně. Třetí letecká armáda v pohotovosti prvního stupně. Dělostřelectvo v pohotovosti, soudru maršale. Pátá tanková armáda... Velitel páté tankové armády, maršál tankových vojsk, Rotmistrov. Velitel prvního pobaltského frontu, generál armády Bagramjan. Operace Bagration se začíná. Dejte se do toho, Ivane Christoforoviči. Ticho, až je člověku líto je rušit. Ale my je porušíme. Velitel třetího běloruského frontu, generál plukovník Černiachovský. Zlomte vás. Začněte, soudruzi. Velitel 303. stíhací letecké divize, generálmajor Zacharov. Soudru generále plukovník Golubov přišel na váš rozkaz. Pojď dál. Zavolejte velitele pluku Normandie. Provedu. Tulipán, tulipán. Tulipán. To je pro vás, Táněčko. Na památku. Tulipán, tulipán. Tulipán, velitel Normandie má přijít na štáb. Velitel stíhacího leteckého pluku Normandie, podplukovník Pujard. Pořád nic? Už tři dny. Uklid mu postel. Kdy poletíme? Brzy. Eh bien. Il semble que l'on se rase deux fois par jour, monsieur le baron. Holíte se po druhé, barone? Před bojem se vždycky holím. Je préfère me raser moi-même. Lépe, když se oholím sám, než kdyby mě oholili Messerschmitty. Oui, je vois. Jacques. Líbí se vám? Oh, mais cette fille est absolument... Není ošklivá. Après la guerre, j'espère bien. Doufám, že se po vojně seznámíme, pane podplukovníku. Je vous le souhaite. Noho zdaru. Jacques, j'ai besoin de vous. Potřebuji vás, Jacques. Lieutenant colonel Pouillard, mon général. Vítám vás, buďte zdrav. Mon général, nous ne sommes pas venus ici pour nous amuser, n'est-ce pas? C'est ce que mes hommes se disent tous les jours. Pane generále, nepřijeli jsme sem na dovolenou, moji letci o tom denně mluví. Tak mu řekni, ať nemá strach, práce je dost pro všechny a ještě zbude. De la bagarre vous honorez. Nože, mám pro vás úkol, soudru Pouillard, váš pluk, společně s plukem Golubova, zablokuje Vitebsk ze vzduchu. Pojďte k mapě. Vous aurez pour objectif d'assurer la protection de Vitebsk. Mademoiselle? Pourquoi pas? Proč ne? Une si jolie blonde avec une cigarette. Kouzelné blondýnce by kouření velmi slušelo.
Plusieurs fois, j'ai admiré avec quel honneur. Všiml jsem si nejednou, jak půvabně kouří blondýnky. Avec un air mystérieux. D'habitude, tienne. Tváří se tajemně a drží cigaretu palcem a ukazováčkem. Comme ça. Takhle. To je tak nepochopitelné, že to děvče nekouří. Jasné, jo? Oh là là, je ne voulais pas faire la moindre peine. Nechtěl jsem urazit krásnou mademoiselle. Vous allez comprendre parfaitement. Le pilote. Sovětský letec se velmi mýlí, jestli si chce hrát na Otela. Víš co, Normandie, Otela nechlaskavě na pokoji. Tady není divadlo, ale válka. Soudruhu nadporučíku, proč se tak zlobíte? Vždyť je moc milý. Théâtre, Otello, no, excusez-moi. Divadlo, Otello? Ne, promiňte. Jmenuji se Jacques. A vy? Saša, Paša. Žádný Saša nebo Paša, ale nadporučík Zajcev. Lieutenant Georges Dufaux. Zajceve, poletíš tady z Normandii a budeš udržovat spojení se mnou. Provedu. Il paraît que ça porte bonheur, mademoiselle. Snad mi to přinese štěstí. Čtyři Messerschmitty zprava. Útočí. Hello.
Mami, myslíš mi? Čaku! Čaku, vem to na les! Čaku! Vstaň! Rychle, vstaň! No tak dělej! První běloruský front 24. června 3 hodiny ráno. Bagramjan prorazil německou frontu, přepravil se přes západní Dvinu a obklíčil Vitebsk. Černiachovský se svým pravým křídlem usilovně přibližuje k Berezině ve směru Borisov. Druhý běloruský Zacharova rovněž úspěšně prolomil frontu a směřuje na Mogilev. Výborně se přičinili běloruští partizáni. V tuto noc ochromili bleskovými akcemi všechny tratě v nepřátelském týlu. A teď si na řadě ty. Ve směru hlavního úderu. Podle všech zpráv, Němci stále ještě neočekávají náš útok zde. Já jsem připraven. Zbývá už jen položit hatě. Proč váháš? Chceme zatloukat piloty v době dělostřelecké přípravy, aby nás Němci neslyšeli a nestříleli na nás po zvuku. A stihneš to? Musím. No tak. Jak říkával Bonaparte, dělostřelectvo vpřed. Thank you.
Normani! Za mnou! Za mnou! Všechny vyznamenám! Za mnou! Zem! Za mnou! Panovův zbor vpřed. Pouze pět. Velitel prvního gardového tankového sboru, generálmajor Panov.
Panovův sbor prošel nepřátelskou sestavou a rychle pokračuje na Bobrujsk. Střelecké sbory 65. armády 28. a Plijevova skupina využívají úspěchu Panova a postupují na sever. Nepřítel si uvědomil nebezpečí obklíčení a stahuje svá vojska za Berezinu. Co hodláš podniknout? Chci využít všech záloh na pravém křídle a probít se k Bobrujsku od východu. Současně zasadit do boje i dněperskou flotilu. Zaútočíme na nepřátelské přepravy a zmocníme se jich. Řeka Berezina, 25. června, 8 hodin ráno. Velitel brigády Dněperské vojenské flotily, kapitán 2. stupně Ljalko. Generál polní maršálek Model. Velitel skupiny armád Střed, generál polní maršálek Bush. Maršále, vůdce mi svěřil těžký úkol oznámit vám, že vás mám vystřídat. Už o tom vím. Vás však čeká těžší úkol. Zastavit postup Rusů. Jaká je současná situace? Armády Bagramjana a Černiachovského obsadili Polock, Vitebsk, Oršu. A postupují ve směru Vilnus a Minsk. Obcházejí na levém křídle hlavní síly skupiny armády Střed. Rokosovského vojska se probila k Bobrujsku a zablokovala zde 40 000 vojáků. Jak mohli Rusové dosáhnout takových úspěchů? Protože jednali proti jakékoliv válečné logice.
Ve válce je jenom jedna logika. Umění vítězit. Kdo velí obklíčeným vojskům v Bobrujsku? Generál Hamann. Chci s ním hovořit. Probijeme se, pane maršále. Rozkaz. Prorazíme obklíčení. Všechny zásoby alkoholu rozdat vojákům. S návratem do města nepočítáme. Všechno podpálit. Všechno. Bobrujsk, 28. června, 2 hodiny v noci. Zojo! Co děláš? Jsi moje žena a nikoho se nebojím. Jsem tvá frontová žena, pokud je válka. A pak mě opustíš. Já to vím. Nemluv tak, Zojo. Jsem rád, že jsem tě ve válce našel. Jinak bych tě nepotkal. Miluju tě.
všechny protiútoky Němců z Bobrujského kotle byly odraženy. 29. června osvobodila naše vojska město Bobrujsk. Přijměte úctu, vaše blahorodí soudruhu generále. Děkujeme vám. Jaké pak blahorodí, otče? Když jste generál, patří vám pocta a dík. Pocta a dík patří jim, našim vojákům. Už je to tak, naučili jste se být Němci. Naučili, otče, naučili. Po porážce v prostoru Vitebska a Bobrujska, Němci místo, aby rychle ustoupili, se pustili do boje na široké frontě. A tím se podle mě dopustili velké chyby. Proto máš před sebou, Konstantine Konstantinoviči, docela nové úkoly. První tankový sbor Panova zaútočí na Minsk, hlavní síly na Slucka Baranoviči, aby odřízli nepříteli ústupové cesty. Černěchovsky už sem postupuje. Je třeba co nejrychleji dokončit obklíčení. Tak tedy, dokončením obklíčení a zničením minské skupiny vojsk se končí první etapa operace Bagration. A tímto zahajujeme etapu druhou. Jde nyní, soudruzi, o útok prvního běloruského frontu ve směru Kovel-Brest s dosažením polské hranice. Začíná osvobozování Polska. Pozvali jsme vás, abychom upřesnili činnost první polské armády. Jaké máte nové zprávy o polském odboji? Včera jsme dostali šifru od soudruha Duniaka. Sděluje, že 5 partizánských brigád postupuje přímo k Visle, aby pomohli rudé armádě ovládnout přepravy. No a teď k činnosti polské armády. Přáli bychom si, soudru maršál. Velitel první polské armády, generál Berling. No, generále, ukážeme Němcům, že ještě Polska nezhynula? Jak ukážeme, soudru maršále? Počkejte, já musím nejdřív dobít Minsk. Vyříďte Panovovi směr Minsk. Jihozápadně od Minska. První gardový tankový sbor. Okamžitě se obrátit na severozápad, odříznout ústupové cesty Němcům a spojit se s třetím běloruským frontem. Máte za úkol uzavřít kruh a nepustit nepřítele. Rozumím, vzdálil jsem se od pěchoty na 50 kilometrů. Obracím se na severozápad. Bouře, otáčíme se na severozápad. Držet směr Minsk. Za mnou! Posaďte se na tanky, pěchotu potřebuju. Hej, chlapci, vyskočte na tanky! Halem! Tak dělejte! Hej,
Minsk, nákladové nádraží. Jaký byl útok? Prima! A co je tohle? Poduška, soudruhu generále. Vzali jsme ji ve vagónu. Je to tady u vás tvrdý. Nechcete lůžkový vůz? Před... Kupředu! Ještě kousek a už jsme se pomalu srazili, co? Třetí běloruský? Ano. Velitel druhého gardového sboru Burdějny. Velitel prvního sboru Panov. Tak co, udělali jsme Němcům prstínek? Jaký pak prstínek? To je kotel! Tak se obejmeme na oslavu, první běloruský. Dobrá, třetí běloruský. Soudruhu Staline, 150-tisícové německé uskupení obklíčené u Minska bylo zničeno vojsky Černiachovského a Rokosovského. Zajato 57 tisíc vojáků. Vojska postupují dál k hranicím Polska. Podle zpráv naší rozvědky, soudruhu Staline, přesunulo německé velení k likvidaci průlomu obrovské množství vojsk z jihu, čímž oslabilo své uskupení před prvním ukrajinským frontem. Maršál Koněv navrhuje využít toho a zaútočit ve směru Lvov a směru Sandoměř podle schváleného plánu. Ať Koněv i hned začne.
soudruhu, Antonové. A co říkají Němci ve svých oficiálních hlášeních o situaci v Bělorusku? Chtěli by tvrdit, že odcházejí z Běloruska a plánovitě ustupují. Máte tolik zajatců a nevěří vám to ani nepřátelé, ani spojenci. Neukrývejte zajatce. Ukažte je. Ať je svět vidí. Moskva. Berlín. Holen Sie mich in einer Stunde wieder ab. Za hodinu pro mě přijeďte. Pan von Kluge, nemýlím-li se. K službám, pane maršále von Witzleber. Kommen Sie herein. Wir haben Sie schon erwartet. Pojďte dál, čekáme už na vás. Co znamená tvoje odvelení na západ? Trest? Není to snad jedno. Vůdce stále věří, že spasí Německo výměnou velitelů. Ale já si myslím něco jiného. A co ty, jak ses rozhodl? Máte odhodlané lidi, schopné činu? Máme. Jsou odhodláni ke všemu? Samozřejmě. Chtěl bych se s nimi setkat. Jistě. Okamžik. Pojď se mnou. Jsem rád, že vás vidím, generále Beku. Dovolte, abych vám představil naše přátele. Doktor Karl Gerdeler. Ale vy se znáte. Generál Friedrich Olbricht, zástupce velitele náhradní armády. Oberst Klaus Graf von Stauffenberg. Plukovník hradě Klaus von Stauffenberg, náčelník štábu náhradní armády. Německo může být hrdé na takové důstojníky. Dovolte, pane maršále, abych vám představil nadporučíka Wernera von Heften, pobočníka náčelníka štábu náhradní armády a nejstatečnějšího důstojníka na světě. Prosím, pánové, posaďte se. Přišel jste velmi vhod, pane polní maršále. Pokoušíme se tu pochopit, co se vlastně děje na východní frontě. Fronta je prolomena na mnoha místech. Ruská ofenziva pokračuje velmi rychle. V Bělorusku postupují až o 40 kilometrů denně. Teď už se asi přibližují k polské hranici. Stručně řečeno, ruské armády stojí u bran Evropy. Nyní nám, pánové, zbývá jen jedno. Odstranit Hitlera a uzavřít mír se Západem. Pak budeme moci vrhnout všechny síly proti Rusku a splnit své historické poslání.
zastavit komunismus, ubran Německa. Vy ještě stále uvažujete v přežitých představách, doktore Gerdelere. Komunisté už jsou dávno v Německu. Vy si myslíte, že komunistická strana Německa neexistuje, ale ona je reálnou silou. Nelze myslet na nové Německo bez komunistů a socialistů. Proto trvám na uzavření míru se Západem i s Východem. Naše odlišné názory, pánové, nám nesmí překážet. Naším cílem je zachránit Německo před porážkou. Přistupme, pánové, k projednávání návrhu operace Valkýra. Prosím, hrabě Stauffenbergu. Pánové, prosím, abyste si nedělali žádné poznámky. Heslo Valkýra bude předáno jednotkám všemi spojovacími prostředky. Všechnu výkonnou moc převezme armáda. Po vyslání hesla Valkýra musí být v hlavním městě říše obklíčena vládní čtvrt, obsazeny všechny vládní a nacionálně socialistické úřady, rozhlas a telegraf. A bude zatčen Goebbels. Poslyšte, Stauffenbergu. Souhlasím se s vašimi návrhy, ale rád bych věděl, jestli při vyslání hesla Valkýra bude Hitler živ. Tuto akci beru na sebe. 20. července mám být v Hitlerově hlavním stanu s hlášením o stavu našich záloh. 20. července. Dobré jítro, hrabienko. Dobré jítro, Wernere. Klaus vás očekává v pracovně. Posnídáte u nás? Ne, děkuji. Dobré jítro, pane plukovníku. Dobré jítro, Wernere. Která je moje aktovka? Jsou zcela stejné, všimněte si. Máte dobrou náladu, Wernere, s vámi je vždycky dobře. Jdeme přece na návštěvu k vůdci, co pak je možno se mračit, pane plukovníku. Vezmu si tuhle. Tady je rozbuška. A kleště, abyste ji mohl spustit. A nezapomeňte, že máte jen 10 minut, ani o vteřinu víc. Myslíte si, že mě omrzel život? No, pomáhej nám Bůh. Rastenburg, 20. července, 12 hodin. Propustku, prosím. Zvláštní propustku, prosím. Pokračujte. Děkuji. Vůdce změnil denní program. Vaše hlášení je na řadě místo ve 14 hodin už ve 12.30. A ne v krytu, nýbrž v budově štábu. Rozkaz. Prosím, pojďte.
Promiňte, pane maršále, zapomněl jsem si svoji čapku. Pospěšte si. Rychle, Stauffenbergu, máme zpoždění. Promiňte, pane maršále. V prostoru Brestu polní maršál Model úspěšně odráží útoky ruských tanků. Model měl nezávidění hodné postavení, ale zkrátil frontu a soustředil všechny své síly. Heusingře, proč nemluvíte o mých 21 generálech, kteří se vzdali Rusům? Myslíte, že to nepřežiju? Zachránili svou kůži, ale pro nás jsou ti zbabělci mrtví. Vedli je ulicemi Moskvy jako divou zvěř. To mě těší. Zasloužili si to. Pokračujte, Heusingře. Ruská vojska překročila s velkými ztrátami západní Bug a postoupila na území generálního guvernementu. Bolševici nebudou nikdy v generálním guvernementu. Věřím v Modla. Ale je třeba pomoci mu zálohami. Snad plukovník Stauffenberg podá zprávu o stavu záložních jednotek. Ne. Až nakonec. Jaká je situace na severu, Heusingře? Musím zavolat do Berlína. Brante, podejte sem mapy. Několik vteřin. Na letiště. Propustte nás. Na vůdcův rozkaz. Pane plukovníku, podle rozkazu velitele je výjezd zakázán. Dejte mi polního maršála Keitla. Tady Stauffenberg. Pane polní maršále, nechtějí mě propustit a podle vůdcova rozkazu mám ihned letět do Berlína. Děkuji. Otevřte.
Berlín, 16 hodin, 40 minut. Gleich Olbricht. K Olbrichtovi. Was ist los? Die Bombe ist explodiert. Puma vybuchla. Hitler měl aktovku s Pumou přímo u nohou. Nemohl to přežít. Poručíku Röhringu, spojte se s Lipskem a Mnichovem. Operace Valkyra začala. A nyní k Frommovi. Ruce vzhůru. Odvést, uvěznit. Ten tady zůstane. Velitel náhradní armády, generál plukovník Fromm. Pane generál plukovníku, Hitler se stal obětí atentátu. Vůdce je živ. Právě jsem hovořil s Keitlem. Sdělil, že na vrchním velitelství došlo k výbuchu, ale vůdce vyvázl. Keitel lže jako vždycky. Byl jsem přitom, Hitler je mrtev. Já jsem pod něj položil pumu. Musíte se ihned zastřelit, slyšíte? I hned. Co se děje, generál plukovníku Becku? Operace Valkýra. To je spiknutí. Generál plukovníku Fromme, začínáme boj za nové Německo. Chcete jít s námi? Mluví s vámi budoucí hlava státu. Budoucí. Ale ne dnešní. Hitler je živ. A já plním jeho rozkazy. Pánové, jste zatčeni. Jsem nucen zatknout vás, Fromme. Dovolte. Zatkněte toho člověka. Vpadl nám do zad. Tak daleko jste zašli. Budete toho ještě litovat. Do sklepa? Prosím, pane generále. Zjistěte, jestli je začen Goebbels. Byl k němu vyslán strážní oddíl pod velením majora Remera. Musím mluvit s doktorem Goebbelsem. Kdo jste? Major Römer. Ohlásím vás. Už jde. Mám rozkaz zatknout doktora Goebbelse. Kdo mě chce zatknout? Mám rozkaz vojenského velitele Berlína. Majore, jsem říšským ministrem. A bez rozkazu vůdce mne nemůže nikdo zatknout. Vůdce je mrtev, jak mi řekl vojenský velitel. Ode dneška přichází všechna moc na nového kancléře. Ne, majore, vůdce je živ. Prosím, majore, spojím vás s ním telefonicky. Počkejte zde. Hier Goebbels, den Führer bitte. Tady Goebbels, prosím vůdce. Tento dubový stůl mě ochránil před výbuchem. Chápu to jako projev božské prozřetelnosti, která mě řídí, abych šel dále za cílem svého života. Je to skutečně zázrak, vůdce. Vím, že je to spiknutí generálu. Nikdy jsem jim nevěřil. Když vítězím, připisují to sobě. Z neúspěchů obvinují mě. Ta zločinná klika zrádců musí být bez milosti zničena, můj vůdce.
Můj vůdce chce s vámi neodkladně hovořit říšský ministr Goebbels. Slyším. Můj vůdce, je u mě major Rehmer, velitel ochranného praporu. Velitel Berlína mu nařídil, aby mě zatknul. Dejte mi k telefonu majora Rehmera. Major Rehmer, u telefonu. Měním rozkaz vojenského velitele. Rozuměl jste? Jmenuji vás plukovníkem a velitelem berlínské posádky. Jasné? Hned zatkněte všechny pučisty a zráce, kteří se pokoušeli vrazit nůž do zad velikého Německa. Kdo bude klást odpor, na místě zastřelit. Nikoho nešetřete. Jednejte mým jménem, plukovníku Rehmere. Ano, můj vůdce. Výzva k německému národu. Hitler je mrtev. Chceme zastavit nesmyslnou válku a dosáhnout spravedlivého míru. Je Goebbels začen, pane generále? Myslím, že ano. Co je nového, majore? Všechny přístupy k rozhlasu jsou střeženy zesílenými hlídkami SS. Vezměte rozhlas útokem. Nyní musí promluvit v rozhlase nový šéf státu Ludvík Beck. Paříž. Paříž, generálo. Spojte mě s polním maršálem Klugem. U telefonu Beck. Sděluji vám, že Hitler je zabit. Dostal jsem z hlavního stanu jinou zprávu. Kluge, rozhodněte se. Teď na vás závisí osud Německa i Evropy. Zavolám vám ještě po večeři. To je celý Kluge. Ruce vzhůru. Pokračujte. Váš puč se zhroutil. To není puč. Zachraňovali jsme budoucnost Německa, majore. Jsem plukovník Rehmer. Tak, plukovník. Jestli ve vás zůstalo jen trochu důstojnické cti, vy mi o ní nebudete vykládat. Zradili jste vůdce. Jestli ho teď smrt minula, stejně ho musíme popravit. Popraveni budete vy. Všechny na dvůr. Generála Becka tu nechte. Becku, kdysi jste byl mým učitelem. Měl jsem i špatné žáky. Nemáme čas na vtipné řeči. To je všechno, co pro vás mohu udělat.
Chcete něco vzkázat rodině? Nic. Moje žena ví všechno. Pomozte tomu starci. Poslyšte rozsudek tribunálu. Za velezrádnou činnost a zradu vůdce odsuzují se k trestu smrti zastřelením. Plukovník Merz von Kirchheim, generál pěchoty Olbricht. Tento plukovník a tento poručík, jejichž jména nechci vyslovovat. Na naše jména bude vzpomínat Německo. Rozsudek budiš i hned vykonán. Poručíku Šáde, splňte rozkaz. Všichni spíklenci, kteří usilovali o váš život, jsou popraveni, můj vůdce. Pomsta je vykonána. Bohužel Stauffenberg unikl o práce. Stauffenberg. Jak dlouho mám ještě poslouchat toto jméno? Rozkázal jsem poslat jeho ženu a děti do koncentračního tábora. Ano, všichni na něho musí zapomenout. Himmlere, najděte jeho hrob, vyhrabte ho, spalte a popel rozhoďte do větru. Nesmí zůstat jméno ani hrob. Řekl jste něco o Stauffenbergových příbuzných, můj vůdce? Staří Germáni měli krásnou tradici, krevní mstu. Musíme tuto tradici vztahnout na rod Stauffenbergů. Musí být zničen, Himmlere. Rozkaz, můj vůdce. Meine Herren, pánové, chci vám představit nového náčelníka štábu, generálplukovníka Guderiana. Generál Guderian je náš největší teoretik tankových vojsk. Koncem 20. let absolvoval tankovou školu v Rusku, v Kazani. Zná jako nikdo jiný taktické zásady Rudé armády. Nuže Guderiane, podejte hlášení. Můj vůdce, přišla doba, kdy musíte být naprosto přesně informován. Jakýkoliv pokus o zkreslení situace může mít tragické následky. Začnu ztrátami. Jenom za poslední 3 měsíce dosáhly naše ztráty 1 200 000 lidí. Mám ve zbrani 5,5 milionu a 2 miliony záloh v týlu. To je síla. Zastavím ruskou ofenzivu. Nepustím je do Evropy. Londýn. Ministerskému předsedovi panu Churchillovi. Osobně. The latest news, from Germany. Pane předsedo vlády, musím vám ohlásit poslední zprávy z Německa. Spiknutí proti Hitlerovi bylo bohužel odhaleno. Jeho účastníci byli popraveni. Začalo zatýkání vyšších důstojníků.
Řekl jste bohužel? Yes, sir. Ano, pane. Don't you think that... Nezdá se vám, že úspěch spiknutí by uspíšil konec války? To hele. Konec války? You mean... Mír? Ano, pane. Kdyby spiklenci zabili Hitlera, bylo by to nevýhodné pro nás a předpokládám, že na tom nemá zájem ani Stalin. Jenom hlupáci mohou přistoupit na mír, když už je ve vzduchu cítit vítězství. Představte si, že by nás konec války zastihl v Normandii a Stalina u polských hranic. Pokud jde o Polsko, co je tam nového? Ruská vojska stále postupují k hranicím. Tady je možno říci bohužel, pane. You should understand this. The word really does fit. I foresaw such a situation in Tehran. Už v Teheránu jsem předvídal takovou možnost. A nyní jsme před nejvážnějším problémem. Od maršála Stalina. Pro vás, pane ministerský předsedo. A žádný dopis? Všiml jsem si už dávno, že strýček Joe zbožňuje své portréty. Není to tak jednoduché. To má zřejmě nějaký skrytý smysl. V něčem mě doběhl. Oh, yes, of course. Aha, samozřejmě. Rusové překročili polské hranice. Západní Bug. Upřímně řečeno, jsem vzrušen. 5 let jsem myslel na den, kdy dorazíme k hranicím Polska. Dosáhli jsme hranic v 15 hodin 36 minut. Zapamatujme si to, pane generále. Také si zapamatují tento čas, soudruzi generálové. Upředu, do Polska. Armáda sovětského lidu společně s vojáky polského vojska vstoupila na půdu zmučeného Polska. Začalo osvobozování zotročené Evropy. A před námi byla ještě Varšava, Budapešť, Bělehrad a Sofie, Vídeň a Bukurešť, Bratislava a Praha. Před námi byl Berlín.